měl si rej, že jo? Kung Pao. No a nic takového. Hello, my team. Pauza. Zapíná cheaty. Hello, team. Nemluvíš do hry. Hello, team. Nemluvíš do hry. Hello, team. Nemluvíš hello, team. Teď jsem tě viděl, Ikonku, jak mluvím. Jo, teď jsem to taky viděl. Nemáš nějak špatně nastavené to vnímání, to nějakou hlasu? No ale v Cisku si to nedá nějak nastavit, nebo dá? To nevím. To se dá nastavit nějak ve Steamu nastavení, úplně složitě prostě. Cože, fakt? Mhm. A ty už to někdy dělal? Já jsem to někdy slyšel, no ale nevím, jestli mi to podařilo. Hlasitost hlasové komunikace je 100%. Efektivnější puš toto. Já bych potřeboval, abyste hráli. My jdeme to Ačko? Jo, už máme entry nice. Pušil palác? Asi jo. Pěkně, entry nice. Řekl bych, že ještě ten palác. Není. Asi. Jsi ty? Ještě jeden spory? Ty vole, jsi ty. Ty vole, on se otočil, dal mi hlavu. To vypadalo no, tak dobře. Aspoň blend. Toto je rozehřívací, takže to se nepočítá. My jdem víc než jednu. No jdem celé spektrum, ne? Jo, jo. Ježíšmarja. Já víc než jednu nedám. Tak co teď? Nemluvi. Já jsem forcnul. Ražby? Nebo jsi již fullbinu. Ražby? Ražby? Ty máš MP5, to je easy, že? To je strašně dobrá zbraň, no. Mám i Kevlar, jsem první, takže tam budu daleko tady. Kevlar ti dává movement speed, no. Ale musíš na něm mít augment. Jdeme. Kde jsou? Kurt, nice, mrtvej. Sorry. Kitchen. Nahytovaný, nice. Jsem tak špatný. Ty jsi ho dál, Kiko. Ale úplně trapně. Ještě kitchen. Jeden bude dozadu kitchen, to vzor. Dva kitchen. Mají málo. OK. Jednomu jsem dal hlavu, no. Ježišmarja. Tada. O to defizuje? Už teď začal defizuje. Oh, takový line up. Luck. Hej, dobře. Hej, tak já jsem nevěděl, kde to plantli, takže to byl dobrý plant asi. Jo. Tak, co teď? Já si dám medaily. Tak jo. Ty nebudu mít nákup. Jdeme. I don't know. Schody. Je, schody. Možná pod palácem budou. Jdeme. Ne, proč tam lezu? Schody a konektor. One stairs. Pěkně. Lol, jsi to dává. Jak jsi to někdy hrál, že? Jenom ten tutoriál jsem si zapnul. Jo, tak ale... Ale tisíckrát po sobě. good job. Jde to poznat. Což jaký no? Asi jo, že? O, děkuji. Dík. Mid control. Dobře. Až napušujou mi.
Jdeme. Ty vole, v konektoru. Takové dvě jedničky jsem dostal. Ne, on má výpo! Pěkně, a ještě výpo mít, pozor. Hej vole, to se měl mít, že? Stejn Fettl, to je jasný. Že co? Nic. Že jsem zkusil šuf. Institution. A ne, že to je Sebastian Vettel, to je Ferrari Peak. Nebo Mercedes Peak. A, ne, já jsem se až moc Red cítil, že jsem neměl píkovat. Lexus Peak. Mm-hmm. Tesla Peak. Ty vole. A už ho vidím. Hotel. Pod palácem. Hej, to byl teleport. Teleport Peak. To dá. To je ten Clashmeister. Ne, asi. Jo, nice. Ty vole, nice. Ej, ty jo, poradze Ferrari píká, takže to je easy. Ano, ne. Dívej se někde. Ježíš. Ty vole, úplně, hej, to je jak Simple versus ten druhý, Seven. Ježíš. On to drží. Mhm. No, tak a ne. Ty vole, on je dobrý. Ty vole. Splash me, mister. Tak ten u té hry fakt přemýšlej, tyjo. Já bych tam normálně přes ten smog běžel a zabil by mě. Jako čekal mrtě dlouho, to jsem jako netom. Nepochopil. Tak hodil mincí, jo. Mm-hmm. A nebo slyšel víc než my. Mm-hmm. Nebo viděl. Mm. Mid control, on, on používá ten Nvidia hack, ne? Jak vidíš skrz smoky. Jo. Já jsem myslel, že to máš taky. Já mám Matinu, že jo. Mě jenom banujou za to, že mám antilagu. Vyp se na večku, easy. Puff. One connect. Já nevím střílet vůbec. No to není ninja. Ne, já jsem na bombě. Dobře. No, let's go. Nelupím. Jo, my vyhráváme 4-1, jo? Mhm. Ale to nechci. Vítal, to máš. No, jsem pryč. Já píknu to tušku. Rampu. Ale zapalili to. Smoukli rampu. Oh, there. Sorry, aha, zdol ty. Už jenom jeden? Hej, tak bys úplně kvážně nejistý. Short. Aha. Sebastian Vettel zas.
Lara. Nice, ty vole. Dáš mě bombu. Musím píknout to, ten... Já nejsem zodpovědný na to, abych měl bombu. Palác! Zvolil jsem flash. Hej. My nemáme bombu, to bylo. To je nějaký... Ah, pušu! Z Bčka dozad. Hej, půjdou vám dozad, pozor, jo? Rampu. Jo, už jo. Pěkně, pěkně. Pěkně. Ty vole, dobře. To je nějak easy. Mm. No, teď zase někdo toho gruné. No, oproti včerejšku, jo, no. Ale tak měli jsme štěstí v tom, že ten zelený to klečnul dvakrát. Jo. Hej, to je pičovina! Ty vole, jsi zapatý. Já si docela dávám dneska. Dva ve dva. Ty vole, jsi. Jsem na CD. Flashuju CD. CD. Hej, ty! Klara! Jej, to je úplně Klara, že? Aj na to CD tam, na toho opera. Mhm. Dropnu, počkej. Dick. Já bych si různě mrtě savenul, ty, jak vyběh z toho toho. Mhm. Konektoru. Je, máme vipo, tak já si beru vipo, to já. Jo, tak já ho jdu vzít. Mhm. Ty jo, máme iPad, že tken jest, ty vole. Díky za flash. To nebyl můj flash. Konektor, pozor. A zabil mě. Nice, dobrý refrag. Tyjo, Sebastian Vettel nám šel dozad. On jde na Bčku asi. Je za sidem, seriously, jo? Ne, ty vole, kitchen. Tak není. Tak jsem to dojebal. To dám, ale pozor, jo. Já ti věřím. 31 sekund, to je strašně easy clutch. Hmm. Víš, že to je bomba? Přemyslit, přemyslit.
ty jo, pěkně. Klara. A mi někdo bude říkat, že jsem Klara, tohle bylo prostě, jak to, že jsi zdíval tam, kde on půjde? Tak to je prostě šestý smysl. Mohl jít ze shortu, z upu, ale prostě zdíváš tam, kde on je, prostě. Jo, oh, on koupil. Aha. Můžu ti koupit Vipo, jestli chceš. Já mám Vipo, ale Budget Kenny S si koupil Vipo po mně, tak jsem, ale pak to změnil zpátky. Kopnou a Under. Sorry. Under pushuje? Jo. No nepushuje, je tam u Underu, ale... Forte je Under. Mhm, nebo zabít. Pěkně, jdem na Ačku, Pěkně. Prvým. Če. Třebím. Palace. A Sebastian Vettel hraje... Ty vole. Trapas. Zvělý nabe asi. Asi jo. Můžu koupit Vipo, jestli chcete. Hej, já si asi koupím na který. A, ale chtěl by to zelenýmu koupit, boj to. Dostaneš za tu bombu. Jo, však já rád plentím. Sbíráš bodíky, že? Je tam... Nějaké highlighty plentování bomb. Má Vipo nebo co má? Hej, něco takového. Je vpravo. Tak ho vyňukuji. Jo, oh, ale na shortu. Short. Minus. Pěkně. Na shortu už nebude. Jero za zelený. A, flash. Flash, odkaď? Z konektoru. Tak jdeme. Site někde? Site CD. Jsem slyšel. Pěkně. Nice. Čisto. Ačko asi čistý. Ne! Teď. Ramp. To zad? To je busy. Oh, nice try. Oj. 3 HP. Teď. Ready. To dáš, máš Vipo. Máš Peaker's Advantage v CS2. Nepodpalácen, OK. Takže jeden je podpalácený, jeden na schodech. Takže... Uh-huh. Teďka udělám Xerius P. Oh, hej, a to bylo by tak dobré. To bylo CS2E. Ano, to bylo do zdí. Že mohl být wallbang aspoň. Poslední kolo. Dropnu Galilin. Já si jdu under. Tak dobře, jdu nějak dělat bordel na mi. Ale nejdřív hodím smoke na mi. Já beru bombu. Jerus, nevím. Pokně je vypář. Jerus to má under. Oranžový dal entry na Ačku. Na shortu dupe. Oranžový na Ačku. Pěkně. Entry aj na Bčku. Hej, běžte Bčko. Nebo ne? Ne, Ačko, pojďme. Ačko. A vy mi běžte dozad z Bčko. Hej ty vole. CT. Jdu na B, CT last. Booster. Já jsem boosted, ale vole. Boosted, ej. No 9-3, to se jako pěkně prohraje, no. To se dá.
já jdu pryč teda. Mít čistý, hej, jdu za tebou, Vojto. Flash B, flash B. Jo, vyskočil. Už běží. Auto, auto. Bench. P200 padina. Já jsem tak špatný. Je auto. Unlucky. Ajajajajajaj. Jemot mi to nejde teďka s těma pistolkami. Teď to možné. Já bych něco řekl, ale nebudu toxický, proto to hru. Tak jo. Já jdu Echo? Hej, já jdu Deagle. Já jdu 5-7. Tady jste padit jdu. Sáčko, co? Vypadá to tak. Já mám 6 HPček. A molly jsem dostal pod nohy, ty vole. To bylo unlucky. Hey, oni jsou všude. Je Dingley scoutem. Ano. Nic. Skoro. Ty vole. Jsem měl anti-aimy, nebo které fit vůbec. Full buy jdu. Dva naše nemají na buy, Vojto. Takže to mám vrátit? Možná. No, koupil brokovnici, tak nakupujte. Mm-hmm. Flash B, flash B. Jeden mid. Steps B, steps. Flash B, flash. Mám malo. Já jsem neměl náboje, no. Kurva jedna. On dan ninja. Hej, to je clutch minister. Ty vole, je. Oh, nice strat. Ještě Echo. Ty on koupil zelený. Cože? Nejsme úplně jako všichni na stejné vlně, jo? Tak asi kupuju taky, no. Já kupuju jen pistolku. Já jdu pušnout hláček. Hláček. My jsme na stejné vlně, no. Clutch minister a my jsme kotli. Palácek čistý, není. Cej. Bomba v paláci, pojďte mi pomoct. Vole, poubí. Tu ramp. Hej, cheaty. Na skorek. Hej, co to je? 97 ve 4, chápeš to? Ty jo, on dal oba, to bylo husté. Byl nějaký spinbot. Echo? Co teď? Kupujem. Kupujem? Už zase. Tak máme všichni nebaje. Okay. Dobře, jdu. Hej, Ačko, bomba. Bomba, Ačko. Slyšel jsem něco?
BMs. Ramp, ramp. Bombay, bo. Maybe they took bomb and go and go. Ne, bombu vidím. Aha, jo, to dobře, sorry. Nice. Se ní bude rampička, pička. Jo, rampička, viděl jsem rampě. Rampička, pička. Dal mi hlavu, dal mi hlavu. Už pušej, pušej z rampy. Knife? Pojď, knife, seriously. Ne, on mě tu čeká. Ty vole. 10-7, let's go. Ha, vybereš B, pozor na to. Já bych vezmu MP9. A nebo ne MP5. Ty máme 3 vypa. SGčko. Však vypa jsou dobré. Máme 3 vypa a ani jedno nejde na mě. Top mi to. Roky B. Jsem zvíp. Bčko. Jdou. Tady tam je skrčený v okýnku. Pěkně. Kam šly ty kulky? Nice. Nechom se sevnout. Jsem zazmatkoval, tak to nevadlo. Nesíš, jo, jsi mnoho, děkuji. Tak já si počkám, kam se rozejdete. Tak já jdu na ten mid. Jo. Ale pozor, to tam píšlo, co jsem si ten. Jeden je top mid, furt. Dostal jsem vandík. Aha. Já jsem tak špatný. Serious report? Klara? Ale one day balas. Pozor, Ačko palac. Ne! Ty, jak to, že tu byl tak brzo? Rampa. OK. Takový drive-by. Nebo to byl Ferrari Peak. To byl mrtě Ferrari Peak. A hlavně zaběhu s Diglem, což nemá vůbec fungovat, to je úplně report. Jo. Jo, no. Ty CS2. S2. Nemám utility, jo? Já mám jenom smoke, takže... Neslyším nic. Smokely short. Help me. Jo, jsou u konektoru jsou. Ty vole. Já jsem nějak nechtěně vyskočil. Z okna. No, last two. Jo. Já ti dropnu. Drop me. Ik. Chceš M4? No, já si nechám atačku radši. Ty máš přece jenom větší edge od percentage. Přesně, no, ukáž 45, jo. Ty máš 60, jo.
Tak teď to spraví tohle kole. OK. Lava přes smoke. Jsou asi na Ačku, pozor. Mm-hmm. Jako u... Aha, my jsme jenom tři. Jo, vypo v paláci. Ah! City je, city je. To by... já jsem bot. To bych ho musel zabít, ty kouky. Já jsem vůbec neviděl, že už můžu být Ačku. Už mě to nejde, nejak si. Tak vaši, soustředíme se. Hluboka se nadechneme. Tak. Let's end this game. Yes, Adu, yes, palac. Yes. Roger that. Roger that. Ale nevadí. Ne, no. To je cíleně, to je cíleně. Mm-hmm. Ne, já se spadnu. Neslyším nic. Nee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 
jsem mu dal. Na midu jeden. Na obranu, ale. Lol. Rampa, rampa, hazer. Pěkně, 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 pěkně. Máme jedna, pojďte. Poslední mám malo. Mám tam. Tak to je GG. Nice. Jo, měl málo, nice, tyjo. Hej, jak se to mohli dát? Strašně dobrý. Tahou nejvyšší průměrné poškození za kolo, ty vole. Jo, 7 asistů, no jo. Kese. Kamero má největší headshot percentage. Ty vole. Je to blbýčí oko.